Vážení a milí posluchači Studia Berlín Svobodného rádia, vítám vás při poslechu dnešního pořadu na téma Repower EU, což znamená konec suverenity členských států Evropské unie. Dnes si k tomuto tématu připravil vlastní příspěvek i Jirka Froněk, kterého velice dobře z vysílání znáte. Ten se ale nemůže vysílání účastnit a tak jeho příspěvek přetlumočí můj kolega z webového serveru Geopolitan.net Josef. Josefe, díky moc i za Jirku Froňka za tvoji pomoc a vítám tě ve vysílání. Zdenku, ahoj, zdravím vás všechny posluchače jménem svým a samozřejmě jménem Jirky především. Tak, jako každý pátek budete mít možnost pokládat své dotazy a zejména i své, řekněme, názory, protože ty jsou dnes možná důležitější než dotazy, na tedy prostřednictvím studiového mobilního telefonu na čísle 608 065 958. A to přes SMS zprávy počas celého pořadu a samozřejmě tak, jak jste zvyklí, od 20. hodiny a 15. minuty se budu těšit i na vaše telefonické hovory. Jak jsem v úvodu uvedl, dnešním tématem je plán Evropské komise nesoucí název Repower EU. Cenově dostupná, bezpečná a udržitelná energie pro Evropu. To je tedy celý název, který je založený na naprosto absurdních základech a můžeme říct, že i lžích, jenž budou mít pro Evropu jako takovou drastické dopady. O tomto plánu Evropské komise hovořila nedávno na neoficiálním summitu v Praze předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen a samozřejmě zdůraznila, že tento plán teďkon budou ještě více na evropské úrovni samozřejmě protlačovat. První lží, o kterou se tento plán opírá, je tvrzení, že na tíživou situaci a narušení celosvětového trhu s energií je způsobené ruským vpádem na Ukrajinu. Energetická krize totiž začala ještě dávno před konfliktem na Ukrajině. A vlastně dnes tady zazní zejména v tom dnešním vysílání argumenty, kde chci upozornit, že stejně tak jako Jirka Froněk, já se nestavím ani na stranu USA, ani na stranu Ruska, já se stavím na stranu zájmu České republiky. Jirka Froněk prostřednictvím tedy Josefa, kterého jsme přivítali, se k tomu vyjádřil následovně. Já poprosím tě, Josefe, a předávám ti slovo. Cena energií je neopodstatněná a to je potřeba 10x podtrhnout. Pohybujeme se v cenách téměř, jako kdyby jejich naleziště zmizela, ale k tomu nedošlo. Válka není důvodem pro to, aby kolaboval trh s energiemi a vznikal nedostatek. Nebo si pamatuje někdo konflikt, který by způsobil problém s energiemi, je kvůli sankcím na severní Evropu něco obzvláště drahé? Teď si představte, kdyby Evropa například místo plynu byla navázána na ruské potraviny. Co by se stalo? Nechali by nás vyhladovět, to je jen k zamyšlení. Vysoká cena energie je způsobena pouze globalisty, vládami v jednotlivých zemích, panikou na trhu a různými sankcemi. Vlády nemohou vynechat, protože ty přesně věděli, co sankce způsobí. Připomínám, že nejsem na straně Ruska, Ukrajiny ani Bruselu a nevyměnil jsem vlastní národ a zemi za jinou, tak jako to dnes dělá mnoho válečných fanoušků rozesílajících atomovky do všech stran. Uvažujte prosím rozumně a s ohledem na náš národ a vlast. Lépe tak pochopíte celý smysl konfliktu, současnou krizi a politiku Evropské unie. Sankční politika je jednou z hlavních příčin vysokých cen energií a jejich nedostatku.
Evropská komise ve svém plánu Repower EU dále hovoří o tom, že Rusko bylo a je nespolehlivým dodavatelem energetických surovin. Což je samozřejmě pro mnoho i z odborníků další minimálně nesmysl, protože suroviny z Ruska do Evropy proudily desítky let bez problému s výjimkou, a to je velice nutné zdůraznit, kdy do dodávek postavila překážku nějaká třetí země. Zmínit můžeme v minulosti například právě Ukrajinu, kde se na jejím území ruský plyn kradl, anebo Německo prostřednictvím samozřejmě Spojených států amerických, kdy došlo k bojkotu plynovodu Nord Stream 2 a návazných událostech. Hovoříme-li o dodávkách plynu do Evropy, tak se k ním nyní při setkání ruského energetického týdne znovu vyjádřil prezident Ruské federace Vladimír Putin. Ve středu 12. října začalo v Moskvě Mezinárodní fórum Ruský energetický týden. Účastní se ho přední společnosti a odborníci z energetického sektoru. Na plenárním zasedání promluvil ruský prezident Vladimír Putin. Nejvyšší ruský představitel potom prohlásil, že je Rusko ochotné opět dodávat plyn do Evropské unie. Moskva je připravena poskytnout Evropě energetické zdroje i letos na podzim a v zimě. Právě to zaznělo na fóru ruského energetického týdne, kdy to přímo prohlásil ruský prezident. To je podle něj možné přes stále existující linku Nord Stream 2, který má kapacitu 27,5 miliardy metrů krychlových ročně, což odpovídá zhruba 8% veškerého dovozu do Evropy. Vyjádření ruského prezidenta odporuje tedy i tvrzení Evropské unie, že plynovod Nord Stream 2 je z důvodu sabotáže nefunkční. Ruská strana již minulý týden oznámila, že tento plynovod, tedy Nord Stream 2, je provozu schopný, což samozřejmě evropští politici a zejména místní média popírala. Plánem Repower EU chce Evropská komise dosáhnout úspor energie, vyrábět čistou energii a diverzifikovat dodávky energie. Opírá se o finanční a právní opatření vedoucí k vybudování nové energetické infrastruktury a pozor, i nového systému. Pojďme se nejprve podívat na výrobu té takzvané čisté energie. A samozřejmě zde si opět Jirka k tomu připravil takové shrnutí, které je samozřejmě více než k zamyšlení. Takže já předám zase slovo Josefovi a poprosím tě tedy o ten Jirkův příspěvek. Díky. Evropská unie se v budoucnu spoléhá na zelený vodík podle slov předsedkyně Evropské komise. Ovšem, pokud by paní předsedkyně otevřela Wikipedii, tak by zjistila, že vodík se vyrábí spalováním plynu nebo pak elektrolýzou pomocí vody a elektřiny. Při dnešní ceně plynu je první varianta minimálně drahým dobrodružstvím a u druhé varianty je v podstatě problém stejný. Navíc při potřebném objemu elektřiny je to holý nesmysl. A to vše se děje pod agendou záchrany klimatu. Ano, spalovat pro vodík plyn a spotřebovávat elektřinu rozhodně sníží spotřebu energií, které nahradí jiné zdroje, ale zvýší spotřebu na výrobu vodíku. Takže nula od nuly pojde, nula jako nic. Takzvaná vodíková banka nemůže pokrýt požadované množství a dokonce ani nebude možné jej využívat ve všech technologiích. Před nějakým časem Jirka hovořil dlouze o vodíku jako o zdroji energie, kdy podle plánu Evropské unie by se farmou a bankou pro vodík měla stát právě Ukrajina.
Evropská unie chce tuto farmu postavit z našich prostředků, to je potřeba zdůraznit, a pak zároveň vodík nakupovat. No, není to fantastické? Evropská unie také oficiálně pošilhává po litiu a vzácných kovech, které budou prý díky digitalizaci důležitější než ropa a plyn. Sice nevím, jak si lidé zatopí litiem, ale časté výbuchy baterií dokážou nějaký ten žár a oheň přeci vyrobit také. To je jenom tak k zamyšlení. A s jídlem to bude samozřejmě také asi horší. Nicméně spotřeba se do roku 2030 údajně z pětinásobí. Tudíž je zřejmé, že se staneme těžební kolonií pro litium. A skutečnost, že naše národní zásoby litia jsou v ohrožení, víme již velmi dlouhou dobu, neboť si stačí vzpomenout na memorandum s Australany. Druhým dechem však Evropská unie dodává, že globální zpracovatelský průmysl dnes ovládá Čína. A v Číně se zpracovává téměř 90% kovů a 60% veškerého litia. Jiří tuší, že se již brzy stane Čína novým cílem útoku a nastane snaha převzít právě tento průmysl. Stane se tedy to, čeho se můžeme obávat. Nikoli tedy do Středoevropské unie, ale na okraj, kde nebude vidět ekologická stopa výsledků tohoto průmyslu. Nikdo u svých výrobků z Číny totiž nevidí ten výrobní a zpracovatelský proces a tudíž ani netuší, co to vlastně znamená. Tak a já jenom dodám, že protože jsem to nezahrnul do toho příspěvku, ale samozřejmě v tom plánu Repower EU to zahrnuto je. Je tam samostatná kapitola týkající se šetření. A je tam přímo výzva k občanům celé Evropské unie, aby samozřejmě šetřili. A pokud někdo si myslí, že nošení svetru je výmyslem Pekarový Adamový, tak se mýlí. Mimochodem teďkon německá vláda v podstatě celý tento týden taktéž vyzývala přes média Němce, aby si připravili svetry. Proč? Protože samozřejmě v tomto plánu Repower EU v té výzvě zní, že lidé mají samozřejmě zhasínat světla, méně vlastně používat elektřinu, méně topit, v podstatě téměř nepoužívat klimatizace a podobně. Takže to, co my slýcháme z úst, řekněme, národních politiků, tak to jsou pouze převzaté, a to je potřeba opět zdůraznit, převzaté z právě takovýchto plánů, které předkládá právě Evropská komise. Samozřejmě, že nedostatek energií chce Evropská komise řešit mimo jiné s společnými nákupy plynu, LNG a vodíku prostřednictvím energetické platformy EU pro všechny členské státy, které se chtějí zapojit, ale pozor, i pro Ukrajinu, Moldavsko, Gruzii a země západního Balkánu. Nejedná se o nic jiného, než o konec suverenity národních států v Evropské unii. Než dám zase Josefovi slovo, tak já jenom chci připomenout, že ta skutečnost, kdy v podstatě v tom plánu stojí, že je to pro země, které se chtějí zapojit, tak z toho summitu vzešlo a jednoznačně to na té tiskové konferenci zaznělo, že v podstatě to bude nařízeno. Takže ne, že se budou chtít zapojit, ale oni v podstatě budou donuceni se zapojit. A já teda předám opět slovo Josefovi, který vám teďkon právě k tomuto snad nejdůležitějšímu bodu tohodle z toho plánu Evropské komise Repower EU řekne
více. Takže já tě poprosím tedy znovu přetlumočit posluchačům ten Jirkův rozbor. Tématem dnešního vysílání je i řešení energetické krize v rámci celoevropského řešení podle plánu RePower EU. Existuje totiž varianta, jak by teoreticky, ale opravdu pouze teoreticky, bylo možné vyřešit energetickou krizi. Totiž světová ekonomika sice funguje jako celek, ale většina kontinentů je tvořena větším množství suverénních zemí, které si určují svou ekonomickou, vojenskou nebo energetickou politiku sami. Čím větší je rozdrobenost, tím hůř se dokáží dohodnout na společném postupu. To je jaksi jasné. Srovnejme si už jenom postup Maďarska ve srovnání s Českou republikou. Maďarsko stará, Maďarsko se má. Česká republika pouze vysílá signály, no a nemá nic. Evropská unie totiž přišla s nápadem, kdyby se více centralizovala a přenesla na sebe různé politiky, které by jednotlivým zemím sebrala. To znamená, a věřím, že Fialova vláda na to spoléhá, že deleguje naše rozhodovací pravomoci v oblasti energetiky právě na Evropskou unii. A jedním ze současných plánů je projekt RePower EU, který přímo směřuje k ukončení státní suverenity. Pojďme si dále říct. Evropská unie by tedy všem členským státům zajišťovala energie a poté je z centra také distribuovala pomocí sdílené energetiky. Vzpomeňte na kauzy Švába a jeho koncept sdílené ekonomiky v Great Reset. Vlády ztratí rozhodovací schopnosti a převedou pravomoc na Evropskou unii. Kde kdo z vás si možná řekne, že to je rozumné řešení, ale pokud by k tomu došlo, země by nemohly sami svobodně prodávat a nakupovat energie, protože by takto nemohl fungovat společný koncept. Pokud se Evropská unie rozhodne, že se uzavřou jaderné elektrárny, uzavřou se Dukovany i Temelín, aniž by někdo řekl popel, aniž by se někdo ozval. Pokud Evropská unie řekne, že se nebude nakupovat plyn z Ruska, tak prostě nebude a žádná ze zemí si jej nezajistí sama či jakýmkoliv jiným způsobem. Pokud by někdo zlobil a nechtěl poslouchat, Evropská unie by mu jednoduše přerušila sdílené dodávky, no a je konec. Já tě jenom tady přeruším. Vy z vás, vážení posluchači, kdo jste se dívali na, teďko nevím, jestli to bylo předposlední nebo poslední vysílání v České televizi, pořadu s Jílkovou Máte slovo, tak tam, myslím, že to byl nějaký poradce vlády. Ano, byl to poradce vlády, jméno si nepamatuju, ale není vůbec důležitý. Tak on tam řekl, a já jsem to tedy sdílel i na svém Facebooku, on tam řekl, že pokud by jsme odešli, nebo pokud by ČES odešel z lipské burzy a vláda, česká vláda, by nařídila ceny elektřiny, což vláda ze zákona udělat může, takže by nám Evropská unie nedodávala plyn a ropu. Tohle je naprosto skandální vyjádření z úst tedy zástupce nebo vyslance tedy české vlády, protože za prvé je zde potřeba si položit tedy otázku, kdo proti komu používá energie jako zbraň, když, a nyní budu přímý, když tedy na jedné straně Rusko říká, my vám energie dodáme, nebo my vám plyn dodáme, samozřejmě stačí si o ně jenom říct. A na druhou stranu Evropská unie nám říká, my vám plyn nedodáme, nebo plyn a ropu nedodáme, pokud vás nebudeme moci ždímat. Je to jen taková otázka k zamyšlení. A samozřejmě tento přístup
není nic nového. Tedy samozřejmě myslím z řad Evropské unie. Protože my jsme tyto nátlakové, protože to, co se nedá jinak nazvat, a to jsem ještě mírný, tyto nátlakové postupy Evropské komise zažili už od roku 2015, a to zejména v otázce, migrační krize. Takže tohleto je v podstatě stav, ve kterém se Česká republika nachází. A Česká republika ten program Repower už v podstatě předeběhla, protože se nechá zastrašovat vlastně takovými to vyjádřeními Evropské komise. A tady je důležitá k tomu ještě jedna věc. Samozřejmě, že jsou i jiné cesty, jakým způsobem plyn a ropu do České republiky dostat, než je právě Evropská unie, potažmo Německo. Bohužel zde opět není politická vůle k tomu, aby se tyto jiné plány nebo tyto jiné cesty realizovaly. Proč? Tak k tomu se dostaneme ještě později právě v rámci povídání o tomhletom plánu Repower. Já teď Josefovi opět předám slovo, aby dopověděl tu vlastně to, co, kde jsem ho přerušil. Takže Josef. Zdenku, díky, a především je potřeba ti poděkovat za to, že jak jsi předstihl z to, co Jiří si připravil, protože skutečně Jiří nám zde říká, vážení posluchači, poslouchejte velmi dobře, kdyby totiž někdo vymýšlel odchod z Evropské unie, těžko by se mohl jen tak odpojit a odejít. To zde právě Zdenek řekl. Neměli bychom totiž zapomínat v této souvislosti ani na jednotnou měnu, která by udávala ceny energií, a ať si věříte nebo ne, česká koruna to rozhodně nebude, protože od toho mají euro. A výhody budou jasné. Nebudeme přece prodělávat na převodu měn, každý bude chtít pouze a jen to euro. Nenechme se ale zmást, takový koncept nezachraňuje jednotlivé země, ale zachraňuje především Evropskou unii a eurozónu. Maďarsko je totiž jedním z mála důkazů, a to si pojďme uvědomit, kde Evropská unie totálně selhala, a ukazuje se, a to vidíme na vlastní oči, na krocích Orbánovy vlády, že národní stát je mnohem efektivnější než právě ten unijní moloch, kterého se účastníme my. Celé to není jen o řešení energetické krize, ale o posilování moci a centralizaci Evropské unie pomocí poslušných vazalů, kteří pod příslibem pomoci se postupně vzdávají všech rozhodovacích kompetencí a přenáší je do Bruselu. Jestli se tedy někdo smál pod pojmem čtvrté říše v paraprázi Evropské unii, tak právě teď by jeho smích měl skončit, měl by se dosmát. Pojďme si říct souvislosti. Tak jako další krátkodobé plány předkládá Evropská komise body, které vám následně řeknu. A právě mě osobně by velice zajímal, až budete posílat svoje SMSky nebo nám volat do studia, váš názor právě na ty zmíněné body. Takže ty krátkodobé body jsou, a upozorňuji, že jsou do roku 2023. Nová energetická partnerství se spolehlivými dodavateli, včetně budoucí spolupráce v oblasti energie z obnovitelných zdrojů a nízkouhlíkových plynů. Samozřejmě já k tomu můžu dodat, že samozřejmě ta energetická partnerství se spolehlivými dodavateli, což je jeden z hlavních pilířů k dosažení těch cílů, tak Evropské komisi do dneška silně pokulhává. Protože, jak jsem uvedl ve zprávách ve středu,
tak se nejednou stalo, že Američané, kteří do Evropy, oni jsou totiž nyní samozřejmě hlavními dodavateli LNG plynu pro Evropskou unii, takže dodavatelé se jejich lodě se v polovině cesty v oceánu otočili a pluli úplně někam jinam, a to z toho důvodu, že dostali jednoduše lepší, vyšší nabídku. Takže pokud se tady bavíme o spolehlivých dodavatelích, tak i tady se nám začíná ta spolehlivost poněkud hroutit. Dalším bodem je rychlé spuštění projektů na využívání solární a větrné energie, jakož i zavádění vodíku z obnovitelných zdrojů s cílem ušetřit zhruba 50 miliard metrů krychlových dovezeného plynu. Já samozřejmě nejsem energetik, ale všichni víme, že, a my jsme to s Jirkou Fronikem zde několikrát zmiňovali, že solární a větrné energie jsou za prvé nestabilní, protože velice kolísají, nevypočitatelné, v tom smyslu, že my nevíme přesně dopředu na roky, jak bude foukat nebo svítit sluníčko. A co se týče těch solárů, tak ty v případě, řekněme, střední Evropy a můžeme říct i České republiky, tak nám poskytnou elektřinu maximálně tak 4 měsíce v roce, protože samozřejmě to slunce nám tady nesvítí tak, jako na jihu. Tak já, on něco chce říct i Josef, tak aby tady jenom netlumočil, tak já mu dám slovo. Ano, děkuji Zdenku, já bych jenom samozřejmě připomněl, Zdenek na to určitě nezapomněl, ale pojďme si také říci, co už Zdenek ve vysílání říkal, a to je skutečnost, že tato energie, to znamená jak ta větrná, tak ta solární se velmi obtížně, jak si zachovává, velmi obtížně se skladuje. Tudíž skladování těchto energií je výrazným problémem pro všechny země Evropské unie. Díky. Tak, díky moc. Dalším bodem, tím krátkodobým do roku 2023, je zvýšení výroby biometanu s cílem ušetřit 17 miliard metrů krychlového dovozu plynu. K tomu biometanu, to bych byl rád, kdyby nám něco k tomu řekli třeba naši posluchači. Nicméně nám tady, já mám takový dojem, že se to hodně, že je to hodně spojený právě se zemědělstvím. A tím, že se tady zemědělství, my se k tomu dostaneme, naprosto likviduje v Evropské unii, což vytváří další obrovskou závislost celé Evropské unie, nejenom České republiky, na dovozech a samozřejmě na jiných mocnostech, tak já pochybuju, že tenhle ten plán s tou výrobou biometanu jim nějakým způsobem bude taktéž fungovat. No, pojďme dál. Schválení prvních vodíkových projektů v rámci celé Evropské unie do konce léta 2022, to už je za námi. Zatím jsem o žádných vodíkových projektech neslyšel. Němci, oni už dlouhou dobu, už několik, řekněme, let, hovoří o vodíku, o tom, že samozřejmě ty plány tady nějaké mají, ale přesně, jestliže se něco realizovalo nebo nikoliv, tak to jsem se opravdu z německých médií nedozvěděl. Takže uvidíme. Nicméně konec léta 2022 Evropská komise prošvihla. Sdělení EU o úspoře energie s doporučeními, jak mohou jednotlivci a podniky ušetřit okolo 13 miliard metrů krychlových dovezeného plynu. Tak o tom jsem vám říkal v tom mezivstupu před chvílí, takže tady samozřejmě
opět ta zodpovědnost nejvyšší padá ne na politiky, ale padá na občany a padá samozřejmě na podniky a na firmy. Dalším bodem je naplnění zásobníků plynu na 80% kapacity, a to do 1. listopadu 2022. Tak podle zpráv tohle se jim tedy podařilo, že ty zásobníky mají naplněné víc jak z 80%. Otázka je, na jak dlouho jim vydrží. Nyní už se oficiálně uvádí, že v Německu plné zásobníky, protože ty je tady mají plný přes 90%, takže jim vydrží na 2, maximálně na 3 měsíce. Politici, nebo ministři, nebo vládní představitelé, chceme-li, tak ti se zdráhají a odmítají odpovídat na dotazy týkající se toho, co nastane, až ty zásobníky budou prázdné. Nikdo zatím na tuto otázku z řad vládních německých představitelů neodpověděl. Tak já ještě dám teď slovo opět Josefovi. Zde je potřeba si také opět říci, že ony ty zásobníky rovněž neslouží přímo ke skladování, ale k vyrovnávání tlaku. Jo, tudíž to znamená, že pokud jsou zásobníky alespoň z poloviny plné, jsou schopny vyrovnávat ten tlak v těch potrubích, v těch vodičích. Nicméně neslouží primárně k tomu, aby v nich ten plyn byl pro další účely, pro další zásoby. To znamená, že veškeré informace o tom, že plné zásobníky nás zachrání, jsou z části zcestné. Díky. A já k tomu ještě připomenu to, co zaznělo od energetického experta na Svobodném rádiu Studia Beta, že ty pana Vladimíra Štěpána, že ty zásobníky se nesmějí vyčerpat úplně do dna. Musí v nich zůstat určité množství plynu, protože jinak by hrozilo, nebo nehrozilo, ale jinak by došlo k jejich zničení. Takže to je také potřeba k tomu ještě dodat. Takže to jsou plány, které tedy Evropská komise má do roku 2023 v rámci toho RePower. Jak slyšíte, tak ne zcela všechno se jim podařilo, ne zcela všeho dosáhli. Nicméně ty další závažnější záležitosti ještě přijdou. Protože jako zcela utopistické body předkládá Evropská komise vizi a to samozřejmě tu dlouhodobější. První z nich jsou nové národní plány RePower EU v rámci upraveného fondu na podporu oživení a odolnosti. To znamená na podporu investic a reforem v hodnotě 300 miliard eur. Já se k tomu teď vyjadřovat nebudu, dostanu se k tomu později. Podpora dekarbonizace průmyslu prostřednictvím urychlených projektů v rámci inovačního fondu ve výši 3 miliard eur. To neznamená samozřejmě nic jiného, než to, že firmy, které nedosáhnou na tu požadovanou dekarbonizaci, tak samozřejmě zaniknou. Bavíme se zde o té deindustrializaci. S dalším bodem je nová legislativa, takže pozor, nové zákony a doporučení pro rychlejší povolování obnovitelných zdrojů energie, zejména ve vyhrazených oblastech s nízkými riziky pro životní prostředí. No, tak to jsou ty soláry a větrníky. Investice do integrované a uspůsobené sítě infrastruktury pro elektřinu a zemní plyn.
K tomu není asi co dodávat. Vyšší ambice v oblasti úspory energie zvýšením celounijního cíle pro energetickou účinnost do roku 2030 z 9% na 13%. Čímž se počítá s tím, že nás budou čím dál tím víc buzerovat a šikanovat k šetření energiema. Dalším bodem je zvýšení evropského cíle ohledně podílu energie z obnovitelných zdrojů do roku 2030 ze 40% na 45%. K tomu snad není ani co dodat. No a nové návrhy Evropské unie pro zajištění přístupu průmyslu ke kritickým surovinám. Prozatím nechápu a nerozumím, jakým způsobem chce Evropská unie zajistit přístup průmyslu ke kritickým surovinám, když je teďkon likviduje, ničí a blokuje. Tak, Josef, k tomu chce něco dodat? Ano, já bych k tomu pouze dodal, že pojďme si říci, že ta těžba litia jako prostředku k ekologické energii je více neekologická než vlastní ekologické názory, které jsou nám prezentovány. Tak, díky. My se samozřejmě k litiu ještě dostaneme, protože to je také jedním z těch ústředních témat toho Repower plánu. Ale pozor, teď se dostávám k bodu, který je velice zásadní a důležitý. Protože ten bod se týká regulačních opatření ke zvýšení energetické účinnosti v odvětví dopravy. Co to znamená? Znamená to to, před čím my tady dlouhodobě varujeme, že samozřejmě se budou omezovat a já si nedělám iluze, že do toho roku 2030 zakážou auta na spalovací motory, tedy na fosilní paliva, a že samozřejmě zde budou povolovat nebo bude povolena pouze ta takzvaná elektromobilita, se kterou je spojený právě i to téma toho lithia. A regulační opatření neznamená nic jiného, že nám to jednoduše přikáží. No a potom je zde samozřejmě moderní regulační rámec pro vodík, o tom Jirka podal informace. Co je ale nejdůležitější? Jakým způsobem chce Evropská komise docílit financování těchto utopistických plánů v rámci programu Repower EU? Tak to dobře poslouchejte, protože to se týká zejména vašich peněz. Členské státy, a nyní dobře poslouchejte, mohou využít zbývající úvěry z nástroje pro oživení a odolnost, a to aktuálně ve výši 225 miliard eur, takže opět se tu jedná o účelové zadlužování států a samozřejmě potom i nové granty přidělené z nástroje pro oživení a odolnost financování z obchodování s povolenkami na emise v rámci ETS, které jsou v současnosti držené v rezervě tržní stability ve výši 20 miliard eur, tedy pouhých 20 miliard eur je částka, která je v grantech, to znamená peníze, které v podstatě by dostali nebo mají na ně nárok členské státy Evropské unie, jakože zdarma, ale 225 miliard, což je v podstatě o více jak desetkrát víc, tak jsou z úvěrů. A samozřejmě nedělejme si iluze,
Pokud zde budeme mít nadále takové vlády, jako je ta Fialová, tak ti po těch úvěrech jednoznačně skočí. Budou nás zadlužovat proto právě za tím účelem, aby se zalíbili Bruselu a aby dosáhli těch cílů, jako je například právě ten plán Repower EU anebo taky Fit for 55 a podobných zelených ekonesmyslů. Je to něco neuvěřitelného a je jasné, že tohleto, nedělejme si iluze, tohle nezaplatíme my, protože my už se toho nedožijeme, tedy aspoň pokud můžu mluvit já o sobě. Ale děti, děti jejich dětí a jejich dětí, ty to budou splácet jak mourovatí. Bohužel. No ale jaké jsou další tedy zdroje financování tohodle z toho plánu Repower EU? Tak jsou to fondy politiky soudržnosti, Evropský zemědělský fond pro rozvoj venkova, no bodeď by z Evropského zemědělského fondu pro rozvoj venkova nešly peníze, když v podstatě žádné zemědělství už tady takřka fungovat nebo existovat nebude, když ho teď likvidují, tak já dám zase prostor Josefovi. Díky, já bych jenom v té souvislosti připomněl, že nedávno bylo, pokud se domnívám v České televizi, pokud si dobře pamatuju, že ne, bylo to myslím na Primě, že Evropská unie, Evropská komise chce zakázat hlubokou orbu. Ne, jo, takže... ona jí zakázala. To nařízení je platné a od nového roku skutečně je zakázána hluboká orba. Takže mě by v té souvislosti zajímalo, jakým způsobem ten Evropský zemědělský fond pro rozvoj venkova chce ten venkov rozvíjet, když jim zakazuje hlubokou orbu. To je taková otázka k zamyšlení. Díky. Tak ono to není jenom, protože samozřejmě kvůli emisím, kvůli CO2, dneska si to ještě spousta lidí neuvědomuje, ale Evropská komise nás tímto žene i do toho, přičem já jsem před 5 měsíci začal silně varovat, a to do potravinářské krize. A samozřejmě posluchači a všichni, kdo sledují to globální dění, tak a stačí jenom v rámci Evropské unie, tak si vzpomenou na ty obrovské protesty zemědělců, které probíhaly právě v Holandsku nebo v Nizozemí, řekněme spisovně, a to z toho důvodu, že nizozemská vláda nejenom, že nakázala vybít dobytek, tuším, že to bylo 30% dobytka, nejenže prostě přišla se šílenými požadavky dalšími na ty zemědělce, ale pozor, ona ty zemědělce začala natvrdo vyvlastňovat, nebo jim tím vyhrožovat, že natvrdo vyvlastní. Ty zemědělci museli podepisovat papír, kde se doživotně vzdávají dalšího působení v zemědělství. A tohle už není vůbec žádná sranda. My se zde bavíme o potravinách, o vlastně složce, kterou potřebujeme nejvíc k našemu životu. A to je obrovský malér. A já ještě jenom připomenu, že to není ani 14 dní, co se objevily, samozřejmě, že ne v českých zprávách, ale v zahraničních zprávách, zprávy o tom, že nejenom tedy dobytek, ale že se zavírají i skleníky, kde se produkuje zelenina, která tvoří 40% produkce pro celou Evropskou unii. Proč? No kvůli vysokým cenám energií, protože prostě už na to ti zemědělci nemají peníze. A tohle bude po té energetické krizi, nebo lépe řečeno v souvislosti s ní, ještě další krize, kterou teda nevím, jak
chtějí ty dané členské státy zvládnout. Tak, Josef? Pojďme si ještě v této chvíli vzpomenout na to, jak v 90. letech velmi, velmi mnoho bylo kritizováno nebo velmi mnoho lidí kritizovalo tehdejší socialistické zemědělství podle sovětského vzoru a říkalo se, že ty velké lány, které prostě jsou obdělávány podle toho ruského vzoru nebo podle toho jejich vzoru, slouží pouze k tomu, aby byla ničena půda, aby nějakým způsobem byla likvidována ekologie. Zde vidíme, že po 25 letech dochází absolutně k tomu stejnému. Díky. Mm-hmm. Tak pojďme tedy dál. Ještě si dopovíme ty další zdroje financování tohoto toho plánu Repower EU. Protože samozřejmě mezi ně patří i nástroj pro propojení Evropy. Co tento nástroj obsahuje, se přiznám, nevím, ale jedná se zjevně o tom, o čem jsme se bavili, o tom plánu propojit energeticky novými plynovody, ropovody, já nevím čím vším, ty členské státy. Pak je tady inovační fond, financování z národních zdrojů a financování Unii na podporu cílu Repower EU. Tak samozřejmě Evropská unie přikáže, financujte si to i ze svých vlastních peněz. To je to financování z národních zdrojů. Takže když si to shrneme, tak my si na to půjčíme, my si na to budeme muset vydat spoustu vlastních prostředků, no a takovej nějaký ten finanční drobeček nám laskavě dá Evropská unie v rámci těch grantů zmiňovaných. Ano, pojďme si ovšem říct, Zdenek tady uvedl, že z vlastních zdrojů. Které zdroje to jsou? To je opět otázka k zamyšlení, když ty státy jsou zadlužené natolik. Vidíme, že česká koruna již dávno není krytá ani zlatem, ani tak, jak to bylo dříve, státními aktivy. Není krytá v podstatě ničím, pouze jenom dluhopisy. A jak v této složité ekonomické situaci vidíme, ty dluhopisy nám ztrácejí na hodnotě. Tudíž další otázka je, jaké peníze by ten stát měl vkládat. Jaké peníze? Čí jsou to peníze? Jsou to opět peníze Evropské unie, které nám buď laskavě půjčí, nebo ten stát odstřihne od veškerých finančních prostředků. O tom jsme tady hovořili, nebo respektive o tom tady Zdenek hovořil před pár minutama. Mm-hmm. No a ty poslední tři způsoby toho financování je vnitrostátní fiskální opatření, tak to samo, to k tomu, a to je to, co jsme teď říkali, soukromé investice a Evropská investiční banka. Takže opět je to vše založené jen na půjčkách, jen na dalším vydávání, a já říkám zbytečném vydávání se z peněz. K té ekonomické části připravil Jirka Froněk taky krátkej, řekněme, takový popis situace, tak já poprosím opět Josefa, aby vám ho přiblížil. Jiří nám říká, že ekonomika je provázaná a vše, tak jak se říká, souvisí se vším. Realita posledních měsíců nám právě ta realita posledních měsíců nám ukazuje, že společnosti i domácnosti jsou stále více ovlivňovány rostoucími náklady na energie a slábnoucí poptávkou po zboží a službách. Omezované uhelné i jaderné elektrárny, zastavené ropovody a zlikvidovaný Nord Stream 1 nám jasně ukazuje, jak je jednoduché nás odříznout od dodávek energie.
Právě proto růst ekonomiky nelze předpokládat. Nelze tedy předpokládat, jakým způsobem se bude vyvíjet ona křivka ekonomická. A opak, právě ten opak bude skutečností. Tragédie totiž nastane především ve střední Evropě a Jiří očekává, že oslabením Německa a Francie se všichni blížíme také ke krachu eurozóny. Budou to země s nedostatečnými dovozními kapacitami pro skapalněný zemní plyn, tedy opět Německo a pak vnitrozemské neboli také vnitroevropské země, kterou svou ekonomiku vybudovali na levném a spolehlivém potrubním plynu z Ruska, jako je Česká republika, Slovensko, Rakousko a samozřejmě i další. Globální dodávky plynu jsou velice omezeny a Jiří nevěří, že bude situace jen tak napravena, že jen tak dojde k tomu, aby všechny země byly opět na té situaci, jak byly například před rokem a půl. Vláda České republiky ukázkově rozesílá signály bez přijímače, bojuje s problémem, jako když jdete ulovit slona tuškou. Bezhlavé tisknutí peněz a rozdávání do všech stran důsledku přináší do našich zemí rychlou a netradiční inflaci, která se vymýká běžnému inflačnímu stavu. Peníze ztrácejí hodnotu a lidé i podniky se postupně vyčerpávají. A i když se všichni drží a oddalují problém různými podporami, půjčkami, dluhopisy nebo tiskem peněz, tím tvrdší pak bude náraz, který se nebude dát již nějak kontrolovat. Pokud nás globalisté natahají do pandemie nebo válek nebo obojího současně, tak rozhodně do ekonomické recese ano. Nejhorší situace podle názoru Jirky Froňka bude v průmyslově silných zemích a v zemích, které jsou na ně navázané. Přímý dopad nedostatku energií nebo jejich neopodstatněná výše ceny uzavře energeticky náročná a průmyslová odvětví, včetně chemických závodů a těžkého průmyslu. Podniky mohou snížit náklady na energie tím, že sníží produkci. Není problém, ale toto snížení produkce se poté rozšíří do dalších dodavatelských řetězců a odvětví. Snížení produkce v Německu sníží produkci i jeho exportérů a importérů a logicky, což je veliký problém, pro střední a východní Evropu. První kámen domina spustí vlnu, která se postupně začne přenášet na další a my nevíme, kdy a u jaké kostky síla řetězové reakce skončí. To je fakt. Jiřímu se to nelíbí a vám se to samozřejmě líbit nebude a mně osobně se to nelíbí také, ale takhle to funguje a směřování, které poslední rok prožíváme, se této realitě více než blíží. Tyto a jiné střípky skládají mozaiku globalistického snu o Great Reset, který kompletně zničí tradiční ekonomiku, a to od základu rozvrátí společnost a pod hávem obnovy světa nastolí nový světový řád, New World Order, kde nebude již prostor na svobodu myšlení a na vlastní vůli. Pojďme si dále říci, že gynekoložka von der Leyen pokračuje s tím, že rok 2023 bude rokem dovedností a má pravdu. Podívejte se na naši politickou reprezentaci. Takhle podělat budoucnost ekonomiky, řečeno slušně, a takto podělat ekonomiku naší republiky je rozhodně vysoká dovednost, na kterou málo kdo má žaludek a málo kdo má svědomí. Tak Josef samozřejmě neřekl to slovo, které Jiří tam zmínil. Jiří tam zmínil slovo a no, nemáme po 22. hodině, takže nic. Každopádně teď se dostaneme k tomu zásadnímu.
Možná, že když si někteří z vás ten plán Repower EU přečtou, podívají se tam na ty čísla, na ty propočty, na ty jejich plány, tak si řeknou, jo, dobrý, dyk ono jim to může vyjít, dyk takhle, jak to mají složený, tak by jim to, tak by to mohlo fungovat. Ano, museli bychom omezit tedy, nebo museli bychom se smířit s tím, že bychom nejezdili autama na spalovací, se spalovacími motory, že bychom se přiškrtili v energetice, ale co bychom asi tak neudělali všecko tedy pro tu planetu. I pro ty, kteří si myslí, nebo pokud si to přečtou, tak si budou myslet, že tento plán má nějakým způsobem nárok na to být úspěšným, tak mu nyní seberu iluze. A to z toho důvodu, že několik základních kamenů se již Evropské komisi, tedy v rámci tohoto plánu Repower EU, zhroutilo. Opomineme-li skutečnost, že stabilní dodávky plynu do Evropy ještě nejsou zajištěny, viz například Katar, je zde a viz tedy to, co já jsem říkal o tom plynu LNG z Ameriky, kdy ty obchodníci, když dostanou v půli cesty do Evropy lepší nabídku, tak ty lodě prostě otočí, tak je zde největší zádrhel, který odsuzuje celý tento plán ke krachu. Evropská komise totiž ve svém plánu uvádí, že, a nyní cituji, Evropská unie bude rovněž i nadále spolupracovat s G7 a G20 a dalšími mezinárodními fóry. A mezi ně patří OPEC a IEA, aby mohlo být zajištěno správné fungování globálních trhů s ropou. Jenomže jak všichni víme, tak se ministři OPEC Plus dohodli na snížení produkce ropy, a to o 2 miliony barelů denně. Tudíž Evropské komisi odpadl jeden z nejdůležitějších partnerů, které oni potřebují právě k tomu dosažení těch cílů Repower EU, a to je OPEC. No a to plus, to je Rusko. Jak víme, tak předminulý týden, tuším to bylo, OPEC plus ministři uvedli, že tedy snižují produkci ropy o 2 miliony barelů denně, což je krok, který má samozřejmě zvýšit ceny ropy na celém světě. A já vám můžu říct, že ty ceny tady v Německu letí nahoru, a to prudce. A tady už stojí i v Berlíně litr benzínu přes 2 eura opět. Takže a to jsme teprve na začátku. Ty prognózy do budoucna ekonomický jsou ještě mnohem samozřejmě horší. Na snížení produkce ropy vydělává samozřejmě Rusko, protože podněcuje oživení cen ropy pro producentské země. No a spotřebitelé zde u nás nebo i v celé Evropské unii si samozřejmě opět sáhnou hlouběji do peněženky. A tento krok má znovu oslabit i americký dolar. A jako na závěr, protože máme 20. hodinu, tak jen řeknu takovou ne zcela ověřenou informaci. Ale oproti Americe je na tom Evropa, co se týče Evropské centrální banky a eura, ještě hůř než Amerika se svým dolarem. Protože Amerika může si dovolit zvedat úrokové sazby, kdežto Evropská centrální banka už je zvedat nemůže. A tím se očekává, že v lednu
A to je to, co já jsem říkal již, nebo měl v příspěvcích taktéž, myslím, minulý měsíc, že se očekávají právě obrovské problémy na trzích a samozřejmě obrovské problémy s měnou. To bude ale téma opět až příští týden, kdy tu budeme mít Jirku Froňka, a příští týden se taktéž budeme bavit právě o té potravinové krizi, protože to je problém, nebo to je, řekněme, krize, kterou ještě tady v moderní novodobé Evropě nikdo snad v minulosti nevyvolal. Takže vážení a milí posluchači, já vám děkuju za pozornost a za to, že jste s námi na svobodném rádiu Studia Berlín. My si dáme teďkon 15-minutovou přestávku a já se potom budu samozřejmě těšit na vaše telefonáty a na vaše SMS zprávy, takže po přestávce se budu těšit na slyšenou a ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer. Takže vážení a milí posluchači, já vás opět vítám v druhé části při poslechu našeho dnešního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia na téma Repower EU. A samozřejmě my bychom o tomto plánu mohli diskutovat ještě dlouze, ale já si myslím, že to nejzásadnější zde zaznělo. Nyní je čas vymezený vám, našim posluchačům. Já jen zopakuji telefonní číslo do studia 608 065 958 608 065 958. Můžete dále posílat svoje SMSky a můžete nám i volat do studia. Tak jinak ještě takových pár zajímavostí. Jedna zajímavost, já jsem sledoval nyní samozřejmě zprávy na veřejnoprávní německé televizi, vystoupil v hlavní vysílací relaci Tagesschau, vystoupil nebo byl dotazován, lépe řečeno, německý minister hospodářství Robert Habeck, který samozřejmě trvá na vypnutí jaderných elektráren. Tahle ta otázka mimochodem ještě není v Německu uzavřena. Ten termín toho, řekněme, odstavení těch tří zbývajících jaderných elektráren se blíží a vláda německá se stále nedohodla na tom, jestli je ponechá nebo neponechá. Tak ten byl úplně v té televizi, v tom pořadu, úplně vyřízený. Myslím to tak, že on nebyl vůbec schopný odpovídat na dotazy toho moderátora ze studia. Je evidentní a zřejmé, že v podstatě jim to zde ve spolkové vládě přerostlo silně přes hlavu. A je možná otázkou času, jak se ještě německá vláda dlouho udrží u moci. Co se týče, na to jste se mě taky hodně ptali, co se týče protestních akcí, tak byla tady 8. teďkon, řekněme, relativně velká demonstrace. Bylo tu 10 000 lidí. Určitě si pamatujete, že vlastně ve velké části Německa v ten den nejezdily vlaky, takže spousta lidí se nedostala do Berlína. Každopádně se očekává, že ty protesty teď budou se opakovat a budou samozřejmě sílit, protože ta situace začíná být neudržitelná. Tak já chci ve vysílání ještě jednou pozdravit dnes poprvé Josefa, kolegu z geopolitan.net, našeho společného zpravodajského webu, který byl tak hodný
a přetlumočil vám dnes vlastně ten příspěvek Jirky Froňka, který se do vysílání nemohl zapojit. Takže Josefe, já přeju ještě jednou pěkný dobrý večer. Vážení posluchači, dobrý večer, díky Zdenku a díky samozřejmě Jirkovi Froňkovi, že jsem měl tu možnost jeho názory tlumočit a pevně věřím, že jste jim věnovali dostatečnou pozornost, neboť jak víte, jaké máte zkušenosti z minulých vysílání s Jirkou a se Zdenkem. Skutečně jsou to závažná témata, ke kterým se oba dva pánové vyjadřují tak, jak to skutečně je, nikoliv jak mainstreamová média. Takže ještě jednou, přátelé, pěkný večer. Tak a my přejdeme rovnou tedy na vaše SMS-kové dotazy, které jste nám poslali. Já čtu první. Ahoj Zdendo a Josefe, zmínil jsi se o paní Jílkové. Viděl jsem 2 minuty a udělalo se mi zle a musel jsem televizi vypnout. Ať se vám daří. Zdraví Mirek z Mochova. Tak já děkuju za tuto SMSku Mirkovi z Mochova a já samozřejmě jsem to taky nedokoukal do konce, protože pro mě je to naprosto za prvé zbytečný a za druhé tam zaznívaly neustále jedny a ty samé argumenty, alespoň z řad právě těch vyslanců Fialovo vlády a mně se to poslouchalo tedy velice těžko. My se od představitelů vládních České republiky stejně nic jiného do budoucna už nedozvíme. Ke změně dojde teprve tehdy, pokud oni by v té vládě již nebyli. A to, že nemáš... Mirek z Mochova, že vypnul televizi, tak já jenom řeknu, že já televizi nemám vůbec, já všechno sleduju, buď to přes mobilní telefon, anebo přes počítač, ale televizi, abych si ji zapínal doma na zprávy, na ČT24, nedej bože, tak na to opravdu už dlouhý roky nemám žaludek. To si radši pustím nějakou tu alternativu. Tak Josefe, jestli chceš na to reagovat, protože je to vlastně jsi byl osloven taky, tak můžeš. Děkuju, vážení přátelé, posluchači, máme se co učit, neboť říci nic mnoha slovy, to nás již delší dobu učí pan premiér Fiala. A pokud bychom se měli na tohleto téma zaměřit, jakým způsobem říci nic, tak pojďme si právě toto říci. Je to takové kliše, nicméně stokrát opakovaná lež se stává pravdou a stokrát nic umořilo vola. Nezlobte se, to je můj názor na nejenom tuto vládu, ale samozřejmě i na její představitele. A to právě u paní Jílkové předvedl jeden z těch expertů, které Fialova vláda tedy do pořadu paní Jílkové pozvala. Tudíž stokrát nic a stokrát omílaná nepravda se stává pravdou. Nechtějme se stát voli, nechtějme se stát těmi, kteří ořou tou orbou, kterou nám Evropská komise nakázala. Buďme stále Čechy a buďme stále těmi, kteří myslí především na Českou republiku a buďme stále těmi, kteří stojí za svými názory, kteří stojí za tím, abychom byli suverénním a prosperujícím státem, nikoliv jakousi obezličkou, nikoliv jakousi holčičkou Evropské unie. Tak díky Josefe a přejdeme k dalšímu dotazu. Dobrý večer, pánové. Blížíme se rychle k tomu, abychom platili denně 1 miliardu za obsluhu státního dluhu. A to ten dluh nesnížíme ani o korunu. Tohle je pro české finance katastrofa. Jak z toho ven? Se vás ptá Michal 62. A děkuji za vaše poučné vysílání.
Josefe, ty jsi nedávno rozebíral socialistickou ekonomiku a socialistický plánování, o čem samozřejmě posluchači nevědí, tak jsem to na tebe prozradil. A ty samozřejmě si tam pěkně právě souvisejícím s tímto tématem rozebral takový zásadní věci. Já jsem naprosto přesvědčený, než ti dám slovo, o tom, že my bychom měli co nejrychleji odejít z Evropské unie. A to z toho důvodu, že Evropská unie už nám nemá co nabídnout. Evropská unie už nás jenom likviduje. Evropská unie, totiž to tady není už pro občany Evropské unie, ale je tady pro sebe samu a ty státy členské jsou tu jen pro Evropskou unii. A to je samozřejmě špatně. Mně je úplně jedno, že je tady nějaký roaming zrušený. Mně je úplně jedno i už, že jsou tady otevřený vnitrostátní hranice. Je mi to úplně jedno. Já se bez toho obejdu. Pokud se mám rozhodnout mezi tím, že můžu bez celních kontrol projíždět z České republiky do Německa a mezi tím, že budu hladovět, tak já se rozhodnu proto, že prostě budou ty hranice uzavřeny. Mně osobně to vůbec, ale vůbec v tomto případě nevadí. Možná na to má někdo jiný názor, je to samozřejmě v pořádku, ale moje stanovisko je k tomu jasné. Protože jinak nás ta unie stáhne právě do toho, co píše pan Michal 62 o té 1 miliardě za obsluhu státního dluhu za den. A my se samozřejmě budeme tomuto tématu věnovat i v příštím vysílání s Jirkou Froňkem, který řekne třeba přesné postupy, jakým způsobem by bylo možné toto, se tohoto, řekněme, zbavit nebo tomu zabránit. Josefe, chceš na to taky odpovědět? Protože je to taktéž otázka adresovaná tobě. Děkuju. Každopádně, víte, můj názor je ten, že skutečně směřujeme k něčemu podobnému, co zde bylo v těch 50. letech, kdy například pan doktor Jiří Hejda, který byl přímo členem Gottwaldova týmu pro pětiletky, on, pokud se dobře pamatuji, tak on navrhoval 6- až 8letky. Nicméně pan doktor Hejda navrhoval, aby zůstalo z části zachované soukromé hospodaření, aby z části skutečně stát povolil lidem vlastnit část majetku a tím vydělávat státu nějaké tedy finanční prostředky. Jak někteří z vás určitě velmi dobře ví, já si myslím, že mnoho z vás, tak pana doktora Hejdu v procesu s paní doktorkou Miladou Horákovou následně komunisté tedy uvěznili, a to především pro socialistické, nebo respektive ne pro socialistické, pardon, ale spíše pro komunistické dogma. Ty dva pojmy je potřeba výrazně rozlišovat. No a nyní se setkáváme s něčím podobným. Tehda bylo velmi důležité, aby stát vlastnil, a někteří z vás si to pamatují, aby stát vlastnil strategicky důležité podniky, strategicky důležité, dejme tomu, věci týkající se národního hospodářství. To slovo věci uvádím nebo říkám z toho důvodu, že mohlo se jednat například i o
důl, mohlo se jednat i o, mluvili jsme dneska o tom litiu, Zdeněk, který o tom hovořil, Jiří to zde zmínil mým prostřednictvím, to všechno mělo zůstat v rukách státu. Litiové doly, s tou kauzou jsme se setkali, vidíme nyní, že se národní hospodářství potýká s výrazným tlakem Evropské unie na to, aby se staly majetkem nikoho jiného než nadnárodního státu. Přátelé, tohleto si uvědomme, neboť se vracíme do doby, která byla před 25 lety. To, za co lidé s mým... Promiň, já tě opravím, ono už je to víc jak 25, ono už je to přes 30 let. Ano. Ale samozřejmě ono se nedá srovnávat ty 50. let a potom se 70. a 80. rokama, tam už se to hodně změnilo. Nicméně já si myslím, že to řešení je prostě taktéž asi z tvý strany jasný, prostě opustit Evropskou unii. Ano, já bych tomu, přátelé, dodal tu věc. V době, kdy docházelo k tomu, že členové RVHP přepočítávali nebo byli nuceni přepočítávat na takzvaný směnitelný rubl, který měl zcela jinou hodnotu než standardní rubl, tehdy to bylo myslím 30 korun, tak tehdy se přepočítávalo národní hospodářství na směnitelný rubl. Nyní vidíme po těch, dejme tomu, 27 letech, kdy nás Evropská unie nutí k tomu, abychom převzali jednotnou měnu a přepočítávali národní prostředky, finanční prostředky, které už mnoho států nemá, protože jsou předlužené. Ty státy jsou předlužené, to vidíme jak na České republice, vidíme to na Slovensku, vidíme to, nedej bože, na Polsku. Tak tyto předlužené státy jsou nuceny k euru. Některé tyto státy už to euro mají a vidíme, kam se nám to Slovensko dostalo. Vidíme to například na tom, já jsem byl například účasten té demonstrace na Slovensku, kterou pořádal pan Fico. Vystoupila tam předsedkyně svazu těch seniorů a ti zcela jednoznačně na tom pódiu deklarovali, že slovenští důchodci mají, pokud si dobře pamatuju, přibližně 215 euro a musí si s tím vyžít. Zde vidíme, kam nám ta přepočítatelná, kam nám to euro spěje a pokud oni nám to připočítají na euro, které bude pro všechny stejné, nebude mít hodnotu, kterou by bylo možné vzít na národní hospodářství, to znamená, pokud bychom si řekli, česká koruna má jinou směnitelnou hodnotu vůči například, já nevím, libře, tak kam se ty státy dostanou pouze a do krize. A to vidíme přímo na tom Slovensku. Díky. Tak to byl naprosto výborný rozbor. K tomuhle tomu bychom se možná mohli společně vrátit spolu se Jirkou Froňkem, protože to je opravdu, ty paralely jsou tady, co se týče toho hospodářství a té měny, velice, řekněme, silně navázaný nebo hodně podobný, neřknuli až stejný. Takže mohli bychom to rozebrat taky, protože je to prostě zajímavý, aby se, jak se říká, i těm dalším nevěřícím lidem v podstatě rozsvítilo. Třeba se nám to podaří, ale jdeme na další zprávu. Pardon, než Zdeněk, děkuju za slovo, než Zdeněk tu zprávu od pana posluchače, za kterou samozřejmě děkujeme, odeinterpretovat. Vážení přátelé, jak jsem byl na té demonstraci, rozbolel mě zub, já se vám přiznám, jo. A potřeboval jsem Ataralgin.
A ten Atralgin na Slovensku stojí 7,20 euro. Posloucháte dobře, 7,20 euro. V České republice, pokud si dobře, nebo ne, pokud si pamatuju, ale ještě před 2 měsíci stál 160 korun. Zde to vidíte. Tak díky moc a přejdeme na další SMSku tedy. Dobrý večer. Zmínili jste zákaz hluboké orby ze strany Evropské komise. Je to ještě horší. Je úplný zákaz orby, ale jsou tam výjimky, ke kterým ovšem chybí prováděcí vyhláška. Posluchač Mirek. Takže já děkuji mockrát posluchači Mirkovi za jeho poznatek, který nám poslal, protože tady je naprosto evidentní a naprosto jasné, že Evropská unie paralelně právě s tou energetickou krizí nás tady naprosto vědomně a naprosto cíleně vede právě i do krize potravinové, což je něco v podstatě naprosto neuvěřitelného. A ono je to v podstatě, pokud dojde k nedostatku potravin, jakože já si nedělám iluze na potom, co bude příští rok po jaru, tak nebo na konci jara, tak já nechci vidět ty ceny potravin v obchodech a vůbec ta představa toho, do čeho oni nás ženou, je naprosto neuvěřitelná. Já bych měl, přátelé, jenom drobnou poznámku. Podle mého názoru nás Evropská unie totiž žene ještě do něčeho, co si tady spousta lidí neuvědomuje, totiž do právní krize. Mm-hmm. Ta právní krize spočívá v tom, že tolik, jak pan posluchač zde píše, prováděcí vyhlášky. Sami právníci již dnes, a není to dnes, je to již několik prostě let, říkají a právníků skutečně s tím titulem doktor, nikoliv, že by to byli magistři, tak tito lidé říkají, ten systém už je tak zamotaný a je tolik prováděcích vyhlášek na prováděcích vyhlášek, které se vztahují na prováděcí vyhlášku, že my sami už v tom máme trošičku nepořádek. Tudíž podle mého názoru, čím víc je to zamotané, čím víc jsou ti lidé strašení tím, že neví, na koho se obrátit, nebo někteří právníci, jak se říká lidově, od toho dávají ruce pryč, tak dochází právě k těmto krizím. Dochází k těmto krizím, neboť ta Evropská unie, potažmo rozhodnutími Evropské komise, si potom mohou dělat, co chtějí, protože než se k tomu prostě jako někdo vyjádří, než k tomu zaujíme standardní stanovisko, standardní ve smyslu práva té země, tak už dávno vydají novou prováděcí vyhlášku, která se vztahuje na další vyhlášku a jsme opět v obrovském kolotoči, kterou ti právníci, ač velmi vzdělaní lidé, velmi těžko dokáží rozlouknout. Mm-hmm. Jinak k tomuhle tomu tématu tady přesně je vidět, jak se vymstilo v podstatě. Já se omlouvám, mě tady zvoní druhý telefon, tak jak se vymstilo to špatné fungování vůbec celý té evropské byrokracie. Protože není žádným tajemstvím, že europoslanci v podstatě schvalují něco, o čem nemají vůbec ani ponětí. Ono jim to podle titulku a podle, řekněme, pár průvodních nějakých průpovídek od Evropské komise zní hezky, ale tím, že ta, řekněme, ty sepsané nařízení nebo ty plány a podobně jsou tak složité a oni tomu nerozumí. Většina z těch europoslanců tomu prostě nerozumí. Tak proto zvednou ruku a potom
za několik měsíců nebo i let, je z toho právě takovýhle obrovský malér. Protože my, když jsme se tady bavili ještě před 5-6 lety o, řekněme, klimatické krizi, tak se tomu většina lidí smála. Dneska už se tomu nikdo nesměje a každý to bere vážně. Ne proto, že by věřil, že ta klimatická krize je nebo existuje, ale protože vidí, jakým způsobem toto téma zneužívá právě Evropská komise. Tak a... K tomu bych jenom, vážení posluchači, připomenul jednu věc. Hovořili jsme zde o té klimatické krizi, o tom, jakým způsobem mají být automobily vyřazeny, dejme tomu, z provozu v průběhu toho Great Resetu a podobně. Vážení přátelé, pojďme si říci, jakým způsobem, jakou technologií budou poháněna vozidla, která budou převážet potraviny. Z vitrníků ne, to je nám asi zcela jasné. Jakým způsobem si se domníváte vy, kde ta energie bude, kde ji budou skladovat a jakým, ještě jednou to zdůrazňuji, jakým způsobem si přejí, aby nám jezdili vlaky s potravinami, jakým způsobem si nám přejí přikázat, aby jezdila vozidla třeba například záchranné služby, pokud se domníváme, že na plyn, nemyslím si, že to je zcela v pořádku. Díky. Tak na plyn to rozhodně nebude, protože plynu bude nedostatek, to je prostě jasný, tomu, komu to ještě dneska není jasný, tak mu to bude jasný určitě příštím roce, protože i sama von der Leyen řekla, jak zaznělo v příspěvku, že rok 2023 bude plný výzev, to, čemu ona říká absolutní katastrofa pro většinu občanů, jako tak tomu ona říká výzva, my tomu říkáme prostě katastrofa. Nicméně uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, protože my tu samozřejmě velice brzo budeme mít i krizi, co se týče právě ropy, a to bude pokračování té, řekněme, té plynové krize. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Tak by mě zajímalo, jestli ti Europapaláši někdy alespoň viděli zorané pole ve skutečnosti. Z letadla to zas až tak nejde, že si dovolují radit zemědělcům, jak smějí orat. Do čeho všeho se ještě ti ekofanatici a neumětelové hodlají plést. Doufám, že zlikvidují svojí blbostí Evropskou unii dříve než Českou republiku, abychom se jich už zbavili. To je mé jediné přání. Hanka, Praha 11. Tak já děkuji Hance z Prahy 11 a Josef si přeje na to odpovědět jako první, tak já mu dám slovo. Vážení posluchači, bude to krátké. V rozhovoru s paní poslankyní, europoslankyní Konečnou, pan europoslanec Dechovský uvedl, že pochází z vesnice. Takže pravděpodobně s tím zkušeností má, nicméně počkejme na jeho výsledky. Díky. Tak já si myslím, že pan Zdechovský sice pochází z vesnice, ale že vzhledem k tomu, že už v tom europarlamentu sedí více než hodně dlouhou dobu a že v podstatě a jeho životní úroveň je už někde úplně jinde, tak na to, co na té vesnici viděl, nebo prožil, nebo zažil, tak už úplně zapomněl. Ono se to takovýmhle lidem stává, když se dostanou k velkým penězům a k moci. Tak asi nám někdo bude volat, ano. Takže my si přijmeme telefon. Tak, tady do ruky a na to ucho. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro. Dobrý večer. Václav,
z Plzně. Já se nedivím těm blbcům v té Evropské unii. Tam jim zdůvodní to, že když vorají jako nižším záběrem, takže se hrozně ušetří. Mm-hmm. Jo, volové prostě vedou. A vůbec jim nezáleží na to, proč se to dělá, jak se to dělá, jestli se má vorat a pak se má třeba, já nevím, jenom to jako to jsou takový ty ne rozmetače, ale je to takový, ale já nejsem taky odborník na zemědělství, ale vyrůstal jsem tady na vesnici a faktem je, že starý sedláci věděli, co dělají a proč to dělají. Když to tyhle ty volové neví vůbec nic. Tam když jim řeknou, že když se nebude vorat, takže vlastně stačí, když tam přijedou a budou to tam natloukat ty semínka. A oni řeknou, že je to pravda. Hmm. Je to lepší. Hmm. A levnější. Hmm. Jsou to nesmyslný, já nevím, je to ze všim. Se surovinama, jako s dřívím, stopením, se všim. Absolutně se všim. Evropská unie stojí za hovno, to řeknu tak zprostě. Mm-hmm. A ne tím, že to je Evropská unie, ale tím, že se tam dostali takovýhle hovada. Mm-hmm. Když to bylo unie pro spolupráci jako průmyslovou, tak to mělo smysl. Opravdu to mělo smysl. Ale dneska je to prostě humus. To je prostě to, co nás vede do zkázy. A nakonec, kdo se směje, to jsou Američani. Kdo se směje, no Rusové to nejsou. Rusové, těm je, podle mě, je těch lidí tady líto. Jo? Hmm. Ale to není ten Putin jako takový, to není takový ten štváč, to není takový to krvežízní hovado. To krvežízní hovado sídlí ve Washingtonu a v Bruselské unii. Díky, hezký večer, nashledanou. Děkujeme moc za zavolání, mějte se, nashledanou. Takže k tomuhle tomu v podstatě to, co se týče toho zemědělství, tak s tím naprosto se dá souhlasit, co řekl pan posluchač, protože skutečně vymyslet takovej nesmysl na základě ušetření CO2 a podobně, tak to je něco tak absurdního, že tohle tady opravdu, to tady za žádného režimu nebylo. A myslím, že už tady to snad nikdy nebude. Nicméně tady je problém ten, že právě, jak řekl pan posluchač, že se do té vysoké politiky a do Bruselu a vůbec všude do politiky dostávají lidé, kteří vůbec problematice nerozumí. Nerozumí vůbec žádné problematice. A to je v podstatě stav, který můžu přirovnat k tomu, kdo z vás, z posluchačů, by šel k doktorovi se nechat ošetřit, který by měl sice titul doktor, ale neměl by na to patřičné vzdělání a patřičnou praxi. Kdo z vás? Já si myslím, že nikdo. A tohle je právě přesný popis těch politiků, kteří nám nejenom v tom Bruselu, ale i ve Strakovce vládnou. Bohužel tenhle ten stav nás přivedl tam, kam nás přivedl, a pokud někdo operuje s tím, že politici přece mají svoje poradce, no tak tady bohužel zklamu, ti poradci většinou nepocházejí z oboru, ale pocházejí právě, řekněme, z toho, abych to neprodlužoval, z takového toho teoretického spektra. Je vystudovaný jakože vysokoškoláci z těch sociálních pseudouniverzit a podobně. Prostě se jedná o lidi, kteří jsou nabití teorií, ale s praxí se v životě nesetkali. A tohle je potřeba v té politice samozřejmě taktéž změnit. Alespoň podle mého názoru. Tak, Josef ještě.
Vážení přátelé, já se domnívám, že volové vedou, to pan posluchač zmínil, a pokud volové vedou, tak to nikdy nedopadne dobře, pokud se ovšem nejedná o ty voly, kteří jsou tedy skutečně s kotem. Jo. Ovšem, pojďme si říci, pokud by v rámci celého toho Green Dealu, pokud by v rámci celé tady téhleté operace, která je spíše podle mého názoru zaměřena proti lidem, tak pokud bychom neměli tedy jako orat hluboko a pokud by to neměli orat traktory v rámci nebo jiné technologie v rámci ušetření tedy CO2, tak pojďme si říci, že pokud bychom zapřáhli ty voly nebo ty kravičky, tak oni by nám ty kravičky a ti volové samozřejmě vytvářeli ty exkrementy a, jak se lidé říká, ty pšouky. Oni by prděli. Ano. A potom bychom se dostali na úroveň Brazílie, pokud si dobře pamatuju, která od Evropské unie dostala přikázáno, že musí platit za pšouky z těch krav. Jo? A pokud si dobře pamatuju, tak oni, Brazilané, na to, Brazilci tedy, tak oni přišli s velmi originálním nápadem a oni našli způsob, jak tomu zamezit. Tady vidíte, kam až se dostáváme, jak je to začarovaný kruh v rámci toho Green Dealu a v rámci prostě té rádoby ochrany životního prostředí, že oni našli skutečně originální způsob, jak snížit množství skleníkových plynů, a to, že těm kravičkám a těm volečkům připevnili speciální vaky na ty zadečky a do toho chytají tedy ty pšouky, aby nemuseli platit právě té Evropské unii tedy ty poplatky. Co s tím dělají, to těžko říct. Každopádně dostáváme se, jak jsem již zmínil, do paradoxní situace. Pokud nám nebudou orat tedy stroje, kteří mají podle Evropské komise vliv na CO2 a zapřáhneme volečky a zapřáhneme kravičky, no tak ty kravičky a ti volečkové nám budou tedy vyrábět ty pšouky a budou nám samozřejmě, potřeba je samozřejmě něčím živit, takže se dostaneme do neuvěřitelně začarovaného kruhu. Co je horší, traktor nebo ten pšouk z té kravičky? Nechám na vaše posouzení. A máme tady další telefonický hovor. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, jsme přímo ven? Ano, ano, jste přímo ve vysílání. Jo, takže pan kolega nemluvil. Mm-hmm. Michal, dobrý večer. Dobrý večer. Na tom případu hluboké orby, jak to teď probíráte, a to není nic proti vám, jenom mě to napadá, mm-hmm. že je to takový prostě pěkný příklad, si můžeme ukázat to, jak jsme všichni úplně hloupí. Mm-hmm. Tady o orbu vůbec nejde. Mm-hmm. My o tom teďka budeme všichni žvanit měsíc, budeme řešit, jestli je tam CO2, není tam CO2, který blbec vymyslel, že je tam hodně CO2. Mm-hmm. To samé je to s elektromobilitou, to samé je to s gender problematikou, s rozbíjením mm-hmm. rodin, ze všem, na co si vzpomeneme. Mm-hmm. Oni prostě nám řeknou, mm-hmm. nebudete nikam chodit ani jezdit a chcipnete hlady doma v zimě, mm-hmm. to prostě neřeknou, to politik neřekne. On řekne, zrušíme spalovací motory. Mm-hmm. On vám neřekne, nebudete nikam jezdit, budete jak ve středověku sedět doma a bez povolení si nedojdete ani koupit žrádlo, který stejně nebude. Mm-hmm. A on vám neřekne, že nebude to žrádlo. On řekne, byli 105 CO2, musíme omezit přepravu jídla a orbu. Mm-hmm. Jo? Musíme kvůli covidu zrušit zdravotnictví, veškerou zdravotnickou péči. Oni vám neřeknou, že na zdraví nemáte nárok, prostě budete makat a jakmile vám klesne výkonnost 30-40, no, vás zabije, zdechnete. Mm-hmm. Takhle jednoduchý to je, to všechno ostatní jsou jenom krci a dokud to nepochopíme, tak není možná obrana. Budeme pořád přemýšlet o tom, kolik CO vyplodí hluboká orba nebo vyprdí krávy, jaká je ekologie elektromobility, jestli covid je takový nebo makový, to je všechno úplně jedno. Mm. Jo, oni jenom nechtějí říct prostě,
teď vás zabijeme, už, už tady jenom užíráte, nebavíte nás, prostě je to zbytečný. Oni si ještě s tím dokážou zahrát, jo, vymyslí Green Deal, vymyslí nám elektromobily, vymyslí orbu. A my jak debilové v tom akváriu, který nás oni pozorujou a chlámou se, takže se za břicha popadají, tak my se tam snažíme pořád vymýšlet něco, nějaký rovnák na ohybák a ohybák na rovnák a oni se královsky baví, žerou u toho kaviár a ťukají čiškama se šampusem. Mm-hmm. A už jenom poznámka, ať to neprodlužuju. Ne, v pohodě. Nikdo z těch, který, jo, nikdo z těch, který vidíme, nerozhoduje. To je omyl toho pána. Předtím to volal, nikdo z těch, které vidí, nerozhoduje. Ti, co se tam dostali, ti blbci, to jsou samozřejmě blbci, ale oni jsou tam, to je ten pochod idiotů institucemi dlouhodobý. Ano. A zase je to náš problém, my jsme ho nezastavili, vždyť my ty instituce z našich daní živíme. Mm-hmm. A 30 let jsme neřekli ani slovo proti tomu, že jsou dosazováni do těch míst naprostí imbecilové, kteří samozřejmě zcela jako bezmyšlenkovitě a bez jakýchkoliv odborných nějakých znalostí praktikují ty agendy, kteří jim ti neviditelní za oponou předhodí. Oni nám je jenom tady prostě potom, jak bych to řekl, zhmotní, jo, nebo zbyrokratizujou a prostě pustí to na nás. Ti nerozhodují vůbec o ničem, tam je úplně jedno, kdo tam se... Ano, naprosto s vámi v tom souhlasím, to vím. Mm-hmm. Ano. No a dokud tohleto my blbé konzumní ojroovce nepochopíme a neřekneme si, no chtějí nás zabít, tak zabijeme je, nebo něco prostě musíme radikálního udělat. Mm-hmm. Tak je všechno jedno, všechno jedno. Budeme pořád přemýšlet jenom o blbostech, který nám předhodí. A my se s tím budou bavit. Hmm. Protože jsme nepochopili tu podstatu věci. Ostatně pokud se nemýlím teda, my to nemusíme nějak moc objevovat. Na letošním setkání v Davosu dokonce jeden z těch řečníků přímo prohlásil, že do roku 25 asi tak 50% populace by nebylo marné vyhubit. Oni pleskali všichni trenéři spokojení. Já jsem to slyšel. Ale řekněte to blbý ovci, ona vám řekne, že jste někdo, kdo nosí alebal na hlavě. Mm-hmm. To je ten problém. Je to přesně tak. Jo? Mm-hmm. Oni napíšou o tom knihu, udělají o tom přednášku, na YouTube si to můžete na to podívat a stejně blbec neuvěří. Takže kdo je ten problém? No my, obyčejní hlupáci, my jsme ten problém. A to je tak všechno. Tak jo. Pozdravuju všechny, mějte se chlapci dobře. Díky za zavolání. Mějte se hezky a naslyšenou. Ano, naschledanou. Já bych s panem posluchačem samozřejmě souhlasil a to velmi, jenom jednu drobnou poznámku k tomu mám. V tom je přesně tak, jak pan posluchač říká, jedna velká lež. Jedno jediné, co tam nebylo řečeno, tak to je to, co si lidé volili, to skutečně mají. Pokud někteří spoluobčané volili strany, které nahrávají tomuto systému, potom bohužel nechce nediví, že trpí. Díky. Já si myslím, nebo já jsem přesvědčen o tom, že spousta lidí, jak říkal pan posluchač, tak už ví, co je podstatou těch problémů a kam v podstatě to vede. Ona to spousta lidí ví a vědí to i ty politici, protože to by jinak Síkela neřekl ve svém v jednom ze svých výstupů v poslanecké sněmovně, že se bojí změny režimu. Tenhle ten režim je u konce. Tak nebo tak. Otázkou zůstává, jestli přijde horší režim, a nebo jestli přijde režim, řekněme, lepší. Zatím to vypadá, že se skutečně řítíme do něčeho ještě horšího, ale nechci být úplně negativní na závěr. Nicméně, samozřejmě, my se musíme tady v rádiu a i na tom zpravodajství na internetu a tak dále zabývat těmi nesmysly, právě jak pan posluchač říkal, kolik toho vyprdí kráva, jestli je to ekologický nebo neekologický a tak podobně. Protože ne protože my bychom nevěděli, kam to vede, ale proto, že my
tou absurditou, kterou předkládáme těm lidem, tak se snažíme o to, aby oni to pochopili taktéž. Protože když se jim to řekne napřímo, tak prostě se člověku vysmějí. Takže vážení a milí posluchači, protože máme minutu do konce, tak já už se omlouvám, nemůžu přijmout žádný telefonní hovor. Já vám chci mockrát poděkovat za to, že jste s námi vydrželi celé ty 2 hodiny. Já děkuji i Josefovi za to, že si udělal čas. A samozřejmě se s vámi budu těšit příští týden opět ve středu a v pátek naslyšenou. A já ještě dám prostor Josefovi, aby se s vámi taktéž rozloučil. Já doufám, že se vám jeho příspěvky taktéž líbily. Tak Josefe? Dovolte mi, abych se s vámi tedy rozloučil nejenom jménem svým, ale samozřejmě i jménem Jiřího Froňka, kterého názory jsem zde prezentoval. Prezentoval jsem i některé své názory a pevně věřím tomu, že se opět spolu uslyšíme a přeji vám pěkný večer. Tak Josefe, taky pěkný večer a vážení a milí posluchači, příjemný poslech dalších pořadů.